Tak přátelé, jak vidíte, já jsem v Praze na letišti a protože nám už pomalu, ale jistě začíná podzim a ty teploty nejsou nic moc, tak si ještě na pár dní odskočíme někam, kde je trochu teplejc. Vyrážíme. Přátelé, vítejte v Jordánsku. Krásně nám tady svítí sluníčko. My jsme právě v Amánu. Za mnou můžete vidět tuhle neskutečnou stavbu Amán Citadel, což je vlastně taková brána složená z těchto obrovských sloupů. Ale moc dlouho se tady nezdržíme, protože vyrážíme mimo město a naše první zastávka se nachází minus 430 metrů pod mořem. Takže jsme právě v Amánu supermarketu, takže si jdeme koupit nějaký jordánský věci. Tady třeba máme sýr, takže odkud to je? Vyrobeno v Dánsku. Jaký další lokální produkt tady máme? Co třeba tyhle instantní nudle? Odkud to je? Vyrobeno v Koreji. Úžasné. Co třeba těstoviny? Odkud máme těstoviny? Jsou z Jordánska? Počkej, kde to píšou? Ne, z Itálie, tak nic. Já bych chtěl najít aspoň jednu věc, kterou vyrobili v Jordánsku. Tady to je nadějný, tady má něco arabsky napsaného. Víte arabsky, odkud to asi je. To bude určitě z Jordánska tohle. Ne, to není možný. Vyrobeno ve Španělsku. A dokonce tady jsou i stopy od nás. Malinovo-jablečný nápoj. Super. Takže jsme v jordánském supermarketu a nemůžu tady najít jedinou věc z Jordánska. Tak právě jsme dorazili k jednomu z nejunikátnějších míst na naší planetě, k Mrtvému moři, což sice ve skutečnosti není moře, ale jezero, ale je to vůbec jedno z nejslanějších míst na světě. Voda je asi 10x slanější než v běžném moři nebo oceánu a název Mrtvé tomu dost odpovídá, protože tam kromě nějakých bakterií vůbec nic nežije. A kdysi před mnoha lety jsem stál tamhle na protější straně, na izraelském břehu u Mrtvého moře a koukal jsem se tady na tyhle hory směrem do Jordánska. A teďka se to prohodilo a stojím v Jordánsku a koukám se tamhle na Izrael. A taky můžu říct, že aktuálně není žádný jiný člověk na planetě, který by stál takhle nízko jako já, protože Mrtvé moře je vůbec nejnižší bod na naší planetě. Právě jsem asi 430 metrů pod hladinou moře, takže voda se tady vaří ještě při víc jak 100 stupních a je to prostě něco naprosto neskutečného. Právě jsem se ponořil do Mrtvého moře, což je naprosto nepopsatelná věc, protože to je jako nikde jinde na světě. Normální moře má, to je slanost asi 3,5% a tohle má slanost 35%, takže můžu tady takhle ležet, vůbec nic nedělám a nadnáším se. A za žádnou cenu se tam nedá potopit. A je to prostě něco nepopsatelného. Právě jsem se úplně od hlavy k patě natřel bahnem. Je to nějaký zdravý bahno. Takže to, no, takže jo. Takže jsem celý od bahna.
Tak právě jsme vstoupili do kaňonu Wadi Mujib, což je takový speciální kaňon, uprostřed kterého teče řeka. A touhle řekou se tady člověk musí brodit. A zatím to je jenom asi pokotníky, ale prej tady budou místa, kde člověk bude úplně až po hlavu. Takže proto mám tu vestu. Takže už to začíná. Tak jo, a teď je první takový kritický úsek. No počkej, tady je proud vody. Chtěli jsme odjet, ale zjistili jsme, že naše auto je obklopeno zvířaty. Takže dopředu, dozadu, ani jeden směr není povolen. Tady si totiž někdo ustlal. A vypadá, že je to pohodlný. Takže nevím, co budem dělat. Čč, pes, hej pes, pojď, my chceme jet. Tak sice to tady vypadá trochu jako někde v Iráku nebo v Afghánistánu, ale jinak je to super. Čerstvý vzduch tady v Jordánsku. To vypadá super. Vidíš? Tak přátelé, a teďka jsme úplně na severu Jordánska, ale jakože fakt úplně, protože tady nalevo ode mě je Palestina a napravo je země, který tady místní říkají another country, neboli Izrael. Takže to tady celkem drsný, lidi se samopalama to tady hlídají všechno, strážní věže. Ale my tady teď nějak jako jedeme podél té hranice, tady jsme objevili takovýhle krásný jezero. Dostat úplně na hranici se Sýrií, ale zatím pořád nás zastavili vojáci, teď naposledy přijeli na autě s kulometem, a takže teď zkouším poslední třetí pokus. Uvidíme, jestli se to povede. Tak nás už podruhý zablokovali tady s autem, tentokrát se samopalem na střeše, a poslali nás zpátky. Tady asi 10 minut mluvil něco do vysílačky, přijel se samopalem. Teď vyrážíme ještě jednu alternativní cestu. A to je dobrý teda. Neděle, takže klasický školní den. Jako tady v Jordánsku jsem si všiml jistého kulturného specifika, že tady všude jsou poházení odpadky. Úplně, totálně tady v lese, kdekoliv člověk jede prostě, tak celý tohle je jedna velká popelnice. A
tady, kam se člověku zlíbí, tam to prostě odhodí cokoliv a no problém. Takže mají tady asi Jordáni jiný návyky než my trochu. Tak jo, tak jsme si šli nakoupit do obchodu něco a tady majitel nás pozval k sobě domů, takže právě jsme tady u nich doma, nabídli nám čaj. Ok, say hello. Hello, hello. Že právě si tady dáme čaj, takže na zdraví, cheers. Welcome in Jordan, friends, my friends. Thank you. Not in my region, behind. I see. Oh. Ciao, Wafa. Should we do rag? Oh. Can go there or cannot? No, you cannot. You cannot anyone go to the... Dead Sea. رحت على Dead Sea. In the car. So now I can land. What? Oh, these are just for exposure. This will not... Takže právě nás tady místní... Jo. Nás místní tady z obchodu navigují k nějakému krásnému panoramatickému výhledu. Tak to, co se nám celý dopoledne nepovedlo, se nám povedlo až teďka tady s místníma Arabama, co jsme potkali v obchodě. Nás pozvali domů a teď nám tady právě ukázali takovýhle výhled. A tohle za mnou, tady asi kilometr vzdušnou čarou, je už fakt Sýrie. Tak právě jsme dostali pokoj s panoramatickým výhledem a musím vám říct, že luxusnější výhled jsem už dlouho neviděl. A pak se nám naskytla unikátní příležitost podívat se do místní jordánské školy a zažít klasický školní den. No a musím říct, že ta výuka je o dost odlišná oproti té naší. Ale nice to meet you, my name is Pavel. Jsme Pavel. Je to neuvěřitelný, ale za mnou je právě jeden ze sedmi divů světa. Jordánská Petra, což je takový starodávný městečko skalní. A protože máme asi 6 hodin ráno, tak jsme tady úplně jediný a nikdo jiný tady u tohohle divu světa není.
teďka jsme se vydali úplně nahoru nad Petru, ať ji vidíme zhora. Ale není to teda úplně jednoduchý výstup. Má to trvat asi hodinu a půl a teď už tady nějakou dobu jdeme pořád do kopce. A ještě tam asi zdaleka nejsme, ale ten výhled bude snad stát za to. Tak už tady jdeme skoro 3 hodiny. Tady nějakým kaňonem. A pořád jsme nenašli to místo, odkud je vidět ta Petra. Jsme se několikrát ztratili, ale pořád pokračujeme dál. Tak uvidíme, jestli to vůbec najdeme ještě dneska. No přátelé, tak asi po 3 hodinách jsme konečně došli tady k tomu místu, odkud můžeme tu Petru vidět zhora. Za tu dobu jsme se asi 3x stihli ztratit. Jsme tady chodili po nějakých skalách nahoru, dolů, po srázech. Takže chvilku tady pobudeme na okraji skály a potom se snad zkusíme dřív než za 3 hodiny dostat zase zpátky dolů. Přátelé, ač se to může zdát, tak jsme právě nepřistáli na Marsu, ale jsme uprostřed pouště Vadirum, což je na naší planetě asi vůbec nejpodobnější místo Marsu, co člověk může najít. Proto se tady natáčely taky různý vesmírné filmy, třeba film Marťan, který se právě na Marsu celý odehrával. A je to fakt naprosto neskutečný panoráma tady. Nekonečná poušť, akorát pár nějakých kopců. Zkusíme navštívit jak východní, tak západní část Vadirum a myslím si, že to fakt bude stát za to. Jsme tady v poušti na východu slunce a jako musím říct, že není úplný teplo, tak jsem si tady vzal takovejhle místní kabát a hned je to lepší. Takže jdeme pozorovat východ slunce. Thank you.
protože tady v poušti není absolutně nic, tak si musíme udělat oheň, abychom měli vůbec po celém dnu něco k jídlu. Nasbírali jsme nějaký křoví. Takže myslím, že tento den ještě není náš poslední. Teď jsme tady vylezli k takový hoře, akorát to má jednu nevýhodu, že teď musíme celou tuhle cestu dolů po těch kamenech sejít k autu a jako je to lehce nestabilní, takže snad se nám to povede a jestli tohle video uvidíte, tak to znamená, že se nám to povedlo a jestli ne, tak ani nebudete vědět, že jsme tady ztroskotali. Takže pokračujeme dále. Tak jo, zvládl jsem to, takže vypadá, že ještě nenadešel ten čas. Oh.